Ahoj, já jsem Martin a vítám tě na mém kanále. Dobrý. Co se dneska bude dít? Dneska se bude dít to, že si budeme opravovat brzdy na tomto vozidle, jak jsem zmínil v předchozím videu. Takže jdeme na to, jdeme se přemístit na místo činu a bude to taková samostatná práce pro mě. V životě jsem to vlastně sám nikdy nedělal. Synek. Samozřejmě to ano. Takže valíme. To bude velká věc. To nedám. Už se to chystá, rozumíš? Velká věc. Jese, co ti ukážu? Každopádně musím poděkovat obchodu autodíly, že mi poslali tyto destičky. Cena 557 korun. Úplně ale luxus. Taky obyčejné, mi nevadí. Rozumíš, ale za 557 korun na také auto. To na Fabiu je dražší, ne? Možná. No, 380. Nevím. Super cena, každopádně ještě to zvládnu vyměnit. Takého klunkra, rozumíš? Takže já jsem se oblekl do Monterek, rozumíš? A jdem na to. Proč to nedělám na velkém zvedaku? Protože je zasraný autama, mimo provoz a je hezký, tak si to uděláme venku. Nemám tady ani velký zvedak, tak to musím zvednout tady tím malým. Takže uvidíme. Každopádně to neberte jako radu, jak se to má dělat, ale jenom možná, že taková ukázka, jak si to můžeš udělat. Fajné, jak si se na to těším, no. Bez toho vercajku. Nic, jdu najít klíč. Pro mě musí škola povolit. Tak to ti. Tak vemeš babu na pomoc. Rozumíš, ona ti to začne žrát. Jo, čum na to. Věc jak cívej, také buty šilané. Jsou vansky? Mhm. Krasavec. Nekrasný, krasný. Musím jít robit, víš, děvucho. Ne, děkuju. A jo. Něco tu je. Vrtulník letí. Takže, taková malá rada. Přestaň být toho, že rád jak pes, budeš tam mlaskat. Prostě jak ten brašna. Brašna, vidíš to, zdravím brašnu. Sekaj si doma, vála. No posluchej, vála se a dělá pořádky. Aby si mohl robit takovou věc, tak by si především měl mít dost času, dobrou náladu a správné nářadí. No? Takže pokud máš takový fajný zvedák, třeba jak mám já, tak na to je ideální tu ten klíč na kola. Tím se to úplně dobře povoluje. Proto je třeba mít ten čas. Jo? No tak vlastně pomalinku zvedneš celé auto. Do výše, jaké potřebuješ. Tak já jdu zvedat. O! Mám to zdvihle, samozřejmě jsem si na tom vzal račnu. Potom ještě jsem přišel na to, že mám vlastně tohle, takže tím se to dá taky krásně zvedat. A věc. To nemají Evropy, co? Já jenom Ameriky. Taky věc. Takže tady tohle byla je taká sranda. No je to zvedle. Pro případ, že nevěříš svému zvedáku, tak si vem třeba elektronový disk z Bavora. Tam nějaké M-ko, takže to znamená, že to bylo asi BMW M. No jenom si to potom, kdyby to chtělo spadnout, tak ať ti to nezabije. A jinak jsem zapomněl na kolení měkyše. Rozumíš? Fajné letadlo letí. To je to takovou bílou čáru to robí, ty letadla. To mi vysvětlí, jak je možné, že to robí takovou bílou čáru. Já si na to kurva sednu a budu se tu s váma teďko bavit. A tvoja ty fajn láska, že jak. Teď nemůžu právě jíst. Takže já si to povolím. Tobě. Fajn, já bych si tím chtěl živit normálně, tím mechanismem. Co, Robin? Bez komprese, zaměstnáš mě? Co? Synek. Dobré, tak ne, nevadí. Mě baví ta stolařina, víš? To je taká čistá práce. Tam se nemůžeš dojebat prsty nic. Nebo že by ti spadlo něco na nohu, nějaká skříňa? Neexistuje. Tu mám pořezaný palec a tu. Včera se vybalovala uchytku, řídil jsem se o ní, předevčírem tu stejnou. Vybaloval jsem jí druhou ruku.
takže mám obě dvě pořezané, hej, nepochopíš. Tak ostré to dělají dneska všechno, víš? Synek, synci. Tu by to koroduje jediné místo. Všechny tu ty vozy trpí na korozi kolem nádrže. A to není na vodu, rozumíš? To je na... Na co to je? Na benzín. A na ježdění, no. Gumy pěkné, jak cívíš se. Je dobrý vzorek, no jo. To jsou MSka. To můžeš zimně a i v letě s tím jezdit. No policajti ti nemůže nic říct, nemůže ti nic říct, ne, kdeže. Pět šroubů mám, víš? Teda matice. Jo, moja žer, dobré. Takže moja se rozhodla, že bude prostě už jenom žrát. Takže... Kdyby mě chvilku nechal, to sníš. Prosím tě, nemluv s plnou pusu. Nemluv pokoj. Takže tu se můžeš podívat, jak to je... Sjete ty desky, vidíš to? A já to musím vyměnit včílek. Takže jdem na to. Kolo fajně sundané, no jo. A i ten kotuč je taky slabší, že? A mi nevadí. Hladučky tu fajně. Pes tam je, vidíš ho? Co, jak ona mluví potichu? Říká, buď ticho, ale nemluví. Dívej se, tu vrazíš normálně šrubovák. Tady. A zamačkneš si ten pist, víš? Ty normálně tak dojebeš. Aby to mělo fajně potom, víš, prostor na to dát tam ty desky. Takže to máme, zkusíme povolit ten třmer. Při každé náročné práci, jako je tato, je třeba doplňovat stravu. Rozumíš, ani nevidíš? Mám taky noťas, víš, jsem si koupil. A z těho všeho žeru. No maně, žeru z počítača, rozumíš. No. Pojď ho tu zaběr, ty to nechám trošku ohřat na slunku. Mla, fuj, mla, mlask, moje už nemůže. Tak to musím dojet. A dívej se. Jo, jsem chtěl říct, že potřebuješ fajné jídlo, pití. No a taky dost jakoby fyzické energie, protože se ti může stát, že třeba se něco nepovede a potom půjdeš pěšky domů. My bychom toho měli v tomto případě tak asi na hodinu a půl, na dvě hodinky. Takže máme i dostatek oblečení, jídla, pití, konzervy, všechno máme. takže tak. No a já jsem včíle, která už tady zjistil, že toto úplně jde v pohodě povolit, takže si povolíš tu ty šrouby. Já. Ty povolíš a takhle vlastně sundáš ten třmen, ale zkus natočit prosím tě tady tu práci. Ale moje ucho. Hlupé ucho. Jo, rozumíš. A přestaň tam funět. Teda nevím, jestli je to vůbec vidět, protože to taky nevidím. To nevadí. Takže takhle vlastně máš povolené, jo, všecko to jsi tady takhle roztěpal. A včílek vezmeš a povolíš si tu ty šruby, které jsou dlouhé, jak týden před výplatu se říká. Tak. No a včílek to normálně půjde nějak sundat. Asi. Ne? Tady dívej se. Jo, tak. Vidíš to? A normálně jsem to sundal. Tak. Deska sama vypadla. Jak je vidět? Tady tahle, počkej, to ti ukážu. Tady tahle deska, ta je hodně špatná. Jak se z toho praší, co to je, bordela? No. To je tam tak 300 let. Vidíš to? No, to ještě možná, to možná ještě pan Bělohlávek měnil. Jiří Bělohlávek, kdybyste nevěděli, kdo to je, tak stačí napsat na Wikipedii Jiří Bělohlávek, hned vám to tam najede. A jen tak mimochodem, to byl první majitel tohoto vozu. To jsem chtěl říct se úplně v jiném videu, ale ještě se o tom zmíníme. Takže je třeba to udržovat, protože to bude třeba mít ještě někdy kus nějaké historie. Tyho, pěkně to je skorodované. A tak dále, ale to si povíme příště. No, vidíš to. Počkej, dívej se, moja, ty jsi to nepochopila? Jo, teď už to chápeš. Vidíš to, jo, jaký v tom je rozdíl. Já jsem to ale pochopila. No ale tak teď to vidíš úplně. Mně to akorát bylo jedno. Jo, to by to bylo jedno, že auto nebrzdí. Nebo že brzdí napůl. Nevadí. Takže tady máme staré desky, nevím, jestli se to tady bude nějak očišťovat, jestli se mi chce s tím jako něco řešit. Nevím, asi možná ani ne. Nevím, jestli to má smysl. Tak jenom oklepu. Možná, že to by se mělo namazat tady ty věci, ne, ale to chodí fajně, to nemusíš mazat. Já to tam nechám tak, bez třmenu, teda bez třmenu, bez destiček. No tak, uvidíme no, zkusíme to tam nacvaknout, jestli to tam půjde ta svíňa. Takže, rozumíš, teď nevím, jak to tam má být, tyvo. Takhle vlastně, ne, asi. Tak, dávám to dobře?
A to se tam má tak namačknut, rozumíš? Ta úplně vypadla předtím, že? Vidíš, tady mám ruky gramlavé. No nez mi cvíkačky, já už kupnu ten kabel. Mi to zavází, abych se to dal do ruk, víš? To tam bylo někde na videu tež, jak to tam Boris nemohl namačknout. Vidíš? Lupe jak cip. Ježiši. Ah. No jo. Ať se neposereš. No. Takže... Asi to nebudu dělat, já to nechám tak. Já tam dám ty staré. Tak jo, tak to je celé video z dnešního dne. Mějte se fajně a příště zase čus. Musím to nějak pořešit. Jak jednoduché nakonec, stačilo jenom trošku poklepat, že? A už to tam je. Čílek si tam nasadíme tady ten bordel, druhý. Asi tak nějak, si tam prsty skřípneš, rozumíš? A máš to tam. Vidíš to? No, ty jsi šikovný. No, pak, že to ani retard nezvládne. Takže každý, kdo je trošičku manuálně zručný, tak si myslím, že takovou věc zvládne. A je úplně jedno, jaké máš auto. No, i když záleží, no, jestli máš nějaké speciální, tak si asi v prdeli. Je to tam ještě nějak nasadit, nevím, jak to tam bylo, nevím, jak to tam patří. Asi takhle. Nevím, možná. No a máme hotovo. Skoro. Ty to můžeš štípnout na chvíli. Mezi tím, co si tu hraješ s tím třmenem, rozumíš? A ohříváš si jídlo na slunku, tak se ti vyklopí. Ale tím, že máš tu ten noťaz speciální, tak se ti to při tom páru zavře a můžeš to potom dále konzumovat. Super věc, Joši. Doporučuju všem. Nechám si to radši tady, protože vítr je silný a mohlo by ho tu potravinu přijít. Pojď sem. Takže povedlo se mi nasadit to třmenisko. V čílek to rozumíš, jenom prostě dotáhneš. Takhle třeba. Nechci tu moc držovat. Kamery. Tak, už to mám vlastně dotažené, no. No, máš to hotové. Fajně, můžu nasadit kolo. No, a může se vyrazit. Dokonce se tady točí. Krasavec. Synci a synčata, nahodím kolo, udělám druhou stranu a valíme. Každopádně moje si neptala, jestli si na to kolo může sednout, když to tady tak bylo. Já říkám, jo, ale budeš mít špinavý zadek. Ej, tak to úplně vyleštila, že, tu gumu, a nařítí flag jak ze srané, rozumíš, takže se úplně směju. Ale každopádně byli jsme před chvilkou někde v obchodě, takže si koupila druhé rifle naštěstí, takže si je může přeslíknout, ale jako fakt mázec. Takže chtěl jsem hodit záběr, ale moja moc nechce. A to je asi všechno dneska, takže tady můžeš vidět, že vyměnit si destičky na autě není až takový problém. Jo. Někteří se možná ptáte, proč tady není brašna, proč to nedělá. No a tak jsem si to chtěl vyzkoušet sám. A nechtěl jsem ho s tím otravovat. Říká, že je zima, že je škaredě, že až bude teplo. No jenom, že rozumíš. Ty jsi to viděl, jak to vypadá. To by taky mohlo vydržet už třeba jenom týden. Možná dva. Možná tři. Možná i tři roky, když s tím nebudeš jezdit. Takže jsem to chtěl mít z krku. Fajně to buchlo. A je to hotové. Takže se mějte zatím fajně. A... Budeš to se třeba opalovat. Čest.